Od 13. do 19. října proběhl v Bučovicích 13. ročník ochotnického festivalu Miroslava Doležala. Příznivci divadla si bučovického rodáka, herce činohry Národního divadla v Praze, připomněli pietou 13. října v odpoledních hodinách u jeho hrobu na bučovickém hřbitovu. Ochotnický festival Miroslava Doležala byl slavnostně zahájen v neděli 13. října v 19 hodin v sále katolického domu festivalovou znělkou v podání Martina Ledviny. Po znělce následovala slova Miroslava Doležala. Odhodlej se jednat čestně a neohlížej se přitom, zdali si toho někdo všimne. Tato myšlenka, vyslovená v době vzniku starořeckých olympiád, by měla věčit nejen sportovní podbiště, je vizitkou všech rytířů sportu i ducha. Mistrová slova umlkla a průvodcovství festivalem se ujali Martina Hašková s Ondřejem Cabalou a starosta Bučovic Jiří Horák, který oficiálně zahájil týdenní divadelní maraton. Od 13. se říká, že někdy přináší smůlu, a dokonce jsem se díval, že dneska je i 13. den v měsíci. Já ale věřím, že dneska nemusíme být pověrčiví, protože všechny ochotnické soubory, včetně našich bučovických výtečníků, si věřím, připravili perfektní představení, které se nám bude líbit, a stejně tak věřím, že vás potěší hosté, kteří tento rok a včetně dnešního hosta k nám do Bučovic dorazili. Takže, milé dámy, vážení pánové, já bych vám všem chtěl popřát, abyste si užili dnešní představení a stejně tak celý festival. Oficiální zahájení proběhlo a na prknech, co znamenají svět, se objevili domácí bučovičtí výtečníci s domácí autorskou komedií Růžový Hubert. Chci vám ukázat, jak máme na tom našem baráku, teda chtěl jsem si zálečku, krásně špinavé okna. Komedie skončila za potlesku diváků. Každý den také divadelní umění amatérů sleduje i pozvaný profesionální herec, který hodnotí jejich výkon. Letos bučovické chválila Veronika Jeníková. A aby umělci neodešli s prázdnou, čeká je odměna. Tím je maskot festivalu Zajíc Zabu a pamětní list na tento den. Pondělí 14. října v katolickém domě patřilo divadelnímu spolku Blažena z Blažovic a veselému hororu Strašidlo Canterville aneb. Já všem ještě ukážu, kde na zámku páně. Vylezí klíčovou vykurožnici a položí svoji slízkou ruku na čelu paní Vyské. Jeden jsme ho neviděli. Ale to mne velmi překvapuje. Ovšem je-li to hodná jenom báječná zpráva. Strašidlo dostrašilo a na pódiu s ochotníky stanul herec, profesionál Zdeněk Mariška. I v tento den neodešli herci s prázdnou a tak do Blažovic a Čech putovali další zajíci. V úterý 15. října tentokrát v kině Brigáda hostovali divadelníci amatérského divadelního spolku Křemen Brno s vlastní autorskou komedií Dva v jednom. Do prdele, tři čtvrtě na osm. Naši už určitě přišli na to, že jsem nebyl v noci. Láďo, je ti 40. No jo. Přestaň, možná, ale Tomáši!
Bytová komedie byla u konce a na bučovických prknech debatovali jak herci, moderátoři, tak i host večera Eva Hráská. Děkuju, kolegové, bylo to skvělý. I v tento večer putovali do světa zajíci společně s pamětními listy. Ve středu 16. října se v sále katolického domu představilo divadelní sdružení Dava Rousinov muzikálem Láska pod lípou, protínající několik historických generačních zlomů. Závěrečné hodnocení patřilo herečce, zpěvačce a moderátorce Michaele Dolinové. V tento den sedmý zajíc putoval do Rousinova a osmý ku Praze. Ve čtvrtek 17. října zavítali na bučovická prkna v katolickém domě amatérští ochotníci Bota Bílovice nad Svitavou s komedií Návštěvní den z divadla Semafor, inspirovanou známým pražským divadlem. Já si tím takhle na zahradě ve Slivenci. Schválně, kolik myslíš, že by bylo let? No, když už tě pustili samotnou na dvoje, nejméně 14. No mám. Malý obeš, to nejde tam je. Televize a zrost. Lenny. Jedna, dvě, tři, dvě, tři, Hostem večera byla herečka a modelka Kateřina Kornová. Také v tento den doskákali zajíci s pamětními listy k protagonistům večera. Pátek 18. října patřil divadelnímu spolku Slavkov u Brna a hořké černé komedii Tango de Mente se závěrečným překvapením. Konverzační komedii hodnotila Dagmar Bláhová. Odměnou pro aktéry tohoto dne byly opět zajíci a pamětní listy. Závěrečný den, sobota 19. října, se nesla ve znamení dvojího divadla. Nejprve se v kině Brigáda představil divadelní spolek Bolešiny s pohádkou Tak trochu pro dospělé, Dal z kabáty hříšná ves a neb zapomenutý čert. Jsem tu inkognito a můžete mi říkat třeba výsostně. Šmarianku, opravdu z kníže, no tak to bude si čumry, jak se tohle co rozkřikne. To má kafe. Pouvedle. Tam má takový malý, že hodí tu kulaři, letí taky. No, ty. Takže co mu 200? Hej, kamarádi! Tak je s tou mojí trhlou vylejdáty? Ono před pokojem mladý dřevice a potom starý trulice. Čerti se spustili do pekla, aby je vystřídal zajíc s pamětním listem. Večerní představení v katolickém domě patřilo slovenskému divadelnému ochotnickému souboru Malý Slavkov a komedii Bežný deň v nemocnici XY. Ano, prekážu, jsem prekážu. To dáma je paní Moravská. Já paní Moravskou poznám. A tato dáma je paní Vendelinová. A tato dáma je předsedničkou naší správy.
Jeho mama! Nemocniční zápletka byla ke spokojenosti všech vyřešena, zajíci předání jak slovenským ochotníkům, tak i hostu večera Pavlu Novému, který si zahrál s amatéry z Bolešin v odpoledním představení. V tomto roce došlo i k ohodnocení nejvěrnějšího festivalového diváka 13. ročníku s největším počtem návštěv představení. Stal se jim Miroslav Sedláček z Bučovic.